Dobrý den, vítejte u vysílání 41. týdne kabelové televize Hlinsko v letošním roce. Připraveny jsou zprávy. Při setkání s místostarostou Zdeňkem Ajzem jsme hovořili především o komunikacích v Hlinsku. Překulilo se nám září, které z akcí už se podařilo dokončit nebo jsou téměř před dokončením. Tak je to hlavně ulice Palackého, která už směřuje ke svému cíli a hlavně po letech vypadá dobře hřbitov, kde jsme v poslední fázi. Myslím si, že ten hřbitov prokoukl, komu chybí stromy, nemusí se bát. Nebudeme teda dávat teď k otevření, ale počkáme si na doporučení odborníků na konec října, protože nám všichni řekli, že ta doba je lepší, ten konec října, začátek listopadu, aby se nám stromy uchytily. Takže stromy budou, ale až o chvilku déle, než jsme původně očekávali. V některých ulicích se už finišuje, práce pokračují, aby se to do zimy stihlo. Které to jsou? No tak teď se nejvíc pracuje asi na Ratajské ulici, která nás pálí, že to je docela důležitá ulice, víte, že tam jezdí mnoho aut, tak tam se snažíme s tím co nejdříve pohnout, dále se pracuje v Blatně, potom se pracuje na uteplárny na dalším parkovišti. Víte, že těch parkovišť a parkovacích míst jsme udělali už mnoho, ale takřka to není někde znát. Když jedu večer po sídlišti, tak stále chybí, ale to asi bude stále stejný. Takže ten doufám, že dokončíme v brzké době to parkoviště, kde opět vznikne pár míst a bude to ku prospěchu obyvatel sídliště. Jak to bylo s návštěvou partnerského města Puchov? No tak bylo to dobrý. Musím říct, že partnerské město, které máme už x let, s ním má velice dobré vztahy, tak nás zvou pravidelně na jejich jarmark. Když to srovnám s naším jarmarkem, samozřejmě my máme krásné jarmarky, poslední dobou se mně to velice líbí, ale nedá se to asi srovnat s její, protože oni patří vůbec k nejznámějším na celém Slovensku. Tam se to odehrává od rána do noci. Řekl bych, že není možná asi Puchovan, který se tam nejde podívat. Takže tam obrovské množství lidí, obrovské množství stánků. A my tam máme velice dobré vztahy. Samozřejmě jsme jednali o věcech dalších. Nechceme tam jezdit jenom jako delegace. Chceme, aby se to rozšířilo dál. Byl jsem rád, že v průběhu programu vystoupila dechová hudba naší Zušky, což bylo velice příjemné si poslechnout naše děti, jak dobře hrají, že se tam neztratili. Takže tuto spolupráci jsme chtěli touto cestou rozšiřovat. Takže hodnotím to velice kladně. Na závěr taková třešnička na dortu. Co vás nejvíc potěšilo? Tak samozřejmě asi nejenom mě, ale bylo to otevření mostu. Víte, jsme to slibovali, že to snad dopadne dříve, než původní plány byly. Měli jsme to dokonce až, myslím, že smlouva až do konce listopadu, což jsem se malinko děsil, ale firma pracovala, bych řekl, velice dobře. Takže to stihli včas, takže jsme na kontrolní dnu rozhodli, že otevřeme most dříve. Je to samozřejmě provizorium, ale pokud se nic nestane, tak ten most bude už fungovat tak, jak fungovat má. Takže se určitě doprava malinko sklidnila, aspoň v částech, které byly nejvíc vytíženy, to znamená kolem tvrze, kolem stadionu, Rokvice, Nová ulice, ty na to trošku dopláceli. Teď zase slyším hlášky, jak je to špatný tady na Tyláčku a v okolí radnice, ale bohužel tak ta situace vypadá. Ten most nám pomohl, ty tyráky. Tyráci byli velice nepříjemný, protože to víte, že ta 16-20 tunová monstra dělali velkou neplechu. My jsme rychle zkoušeli opravit i nějaké závady, která se nám vyskytly, tak jsme opravili halkou ulici, která byla hodně rozbitá, tak křižovatka na Rváčovský. A hlavně to jsme neopravovali my z našich peněz, ale opravila to firma, která opravovala most. Tak jsme vlastně se s nimi domluvili na tom, že nám opraví tyto velké závady, které byly, doufám, udělány auty v době uzávěrky. Takže se nám podařilo to opravit, vypadá to vám líp, ta silnice byla ve velmi špatným stavu. Takže ten most pro mě velký plus, že je opraven a že se to sklidnilo.
O městskou zeleň se v Hlinsku stará nejen zahradnice města Ludmila Dalecká se sehranou partou z úseku údržby, ale i arboristé, kteří vhodnými zásahy udržují v kondici vzrostlé stromy. Na sídlišti, kde jsme se za arboristy zastavili, poskytují stromy kromě jiného i výraznou protihlukovou ochranu. Dnes se budeme bavit o zeleni ve městě, co je nejdůležitější při její údržbě, ochraně a tak. Při údržbě městské zelení a ochrany, tak především jde o ochranu obyvatel a majetku. Víceméně jde o nějaké zhodnocení celkového stavu dané dřeviny či lokality a většinou jde o ořez suchých větví a nějaké stabilizace korun či nějaká prevence proti zlomům a vývratům. Jaký je postup, jaké metody máte na to, abyste zhodnotili, jestli ten strom chce zachránit, nebo jestli na něm budete dělat nějaký řez? Tak nejdůležitější asi je vizuální kontrola, kdy v podstatě přijdeme a zhodnotíme strom jako komplex. Komplexní zhodnocení vizuální spočívá kontrolou báze stromu, kmene a vlastně koruny. Při vizuální kontrole se zaměřujeme na výskyt nějakých plodnic, defektů a celkové vitality toho stromu. Další metoda, která nám může pomoct při bližší specifikaci nějakého rozsahu nějakého defektu, je metoda přístrojová, například tomograf, který využíváme taky, pokud to je nutný. A to spočívá v tom, že nám to dokáže blíže určit rozsah hniloby, dutiny a celkovou stabilitu v tom daném místě, kde vlastně měříme ten zjištěný defekt. Nejste tu poprvé, jak podle vás vypadají stromy v Hlinsku? No, vypadají tak v podstatě, nejde to říct úplně jakoby jednou větou, asi na další rozbor. Těch stromů tady máte strašně moc a je potřeba s nimi pracovat pravidelně. Kontinuálně, návaznost nějaká. Jsou to všechno dřeviny, mladé, staré, přestárlé, kde se nikdy nic neřezalo, takže určitě ta nějaká, to ošetření je na místě určitě nutné a je potřeba se o ty stromy starat. Z hlediska bezpečnosti obyvatel a majetku, co už jsem zmiňoval. Jak je na tom Hlinsko ve srovnání s jinými městy, kam zajíždíte? Myslíte z pohledu na ošetření zeleně a výsadeb a tak? No, tak vzhledem k tomu, že sem nejezdíme zas tak dlouho, tak to nemůžu úplně přesně říct a definovat, ale myslím si, že jsou města, které na tom jsou určitě líp. Že vzhledem k tomu, co jsme tady už udělali, tak to je jakoby, nejsou to celé celky. Musím teda podotknout, že díky slečně Dalecké a panu Jitrunzovi se to zlepšuje. Ty do toho docela šlapou a chtějí to vyzdvihnout, protože v tom vidějí potenciál, že ty stromy opravdu je potřeba o ně pečovat. Tak se to zlepšuje v poslední době, ale pořád je to málo. Jak na výsadbách, tak na ošetření chtělo by v tom množství stromů udělat opravdu vždy celý celky a směřovat k tomu více prostředků, aby ta bezpečnost a nějaká ta kontrola tady byla pravidelná. Chtěl bych podotknout jednu důležitou věc, že ty stromy, které tady vysadili předešlé generace, tak je důležitý o ně pečovat, je důležitý pokročovat v té obnově, vysazovat nové stromy. Samozřejmě je potřeba nějakým způsobem se přizpůsobit klimatickým změnám. A nejdůležitější, co je potřeba si uvědomit, že stromy nás nepotřebují, ale my potřebujeme ty stromy a zeleň v těch městech. Divadelní představení Kráska na scéně, které se odehrálo v rámci abonentního cyklu Podzim 2019, mohli návštěvníci multifunkčního centra Hlinsko vidět v pátek 4. října od 19 hodin v divadelním sále. Městské divadlo Mladá Boleslav v Hlinsku představilo historickou fresku s aktuálním tématem lidské identity Kráska na scéně. Odehrávala se v Londýně v roce 1662. Král Karel II. Vydal zákaz hraní ženských postav mužskými herci. Edward Kynaston, herec, který byl na vrcholu především díky svým ženským hrdinkám, začal hrát zásadní hru svého života. Co když je skutečný život jen na prknech,
sůní v divadelních šminek a v reálném životě jen bezradným pozorovatelem, to vše ve světě, který se stal navíc nelítostným a bez náznaku soucitu či pochopení. Jako žena mohu být i tím, čím nemohu být jako muž. Krásku na scéně režíroval Petr Mikeska, přeložil Zdeněk Bartoš, scénář napsal Michal Syrový, kostýmy navrhla Agněška Pátá Oldak a hudbu složil Zdeněk Dočekal. V hlavních rolích jsme mohli vidět Daniela Bambase jako Edwarda Kynastona, Thomase Bettertona hrál Roman Teppert, krála Anglie Karla II. Martin Hrubý, Nell Gwynnovou Alena Hladká a vévoda z Buckinghamu Petr Prokeš. V dalších rolích vystoupili Hanna Marie Maroušková, Ivo Tejmer, Malvína Pachlová, Petr Mikeska, Ivana Nováčková, Lucie Matoušková, Milan Koníček a další. Po velice úspěšné letní výstavě výtvarného Hlinecka představující tvorbu Luďka Marolda nyní prezentuje Městské muzeum a galerie v Hlinsku ve výstavních prostorách dílo dalšího z velikánů českého malířství Gustava Macouna. Dosud největší výstava krajináře Gustava Macouna přináší na podzim 2019 více než 100 obrazů tohoto významného umělce. Z podnětu Městského muzea a galerie v Hlinsku se koná v obou patrech galerie i v protější budově muzea. Zatím největší výstavní projekt Městského muzea a galerie Hlinsko byl zahájen slavnostní vernisáží v pátek 20. září ředitelem muzea Martinem Horákem a kurátorem výstavy Michaelem Zachařem. V plejádě České krajinářské školy řadíme Macouna k pokračovatelům Antonína Slavíčka, s nímž se znal i maloval ještě jako chlapec. Školil se nejprve u Václava Janzy a Alojze Kalvody, na Pražské akademii docházel k profesoru Blaho Bukovacovi, u něhož poznal mnoho technických fines kombinování barev a štěcové technice. Řadíme ho k realistům i impresionistům, ačkoliv jeho výtvarný projev byl značně komplexní. Oblíbenými místy byl Český ráj okolí Trosek a celoživotně přilnul k Českomoravské Vysočině, kde se natrvalo usadil v obci Svobodné Hamry. A právě širší okolí s přirozeným centrem v Hlinsku mu skýtalo nepřeberné množství krajinářských záběrů. Rád se věnoval i městské krajině a architektuře, jak dosvědčují pregenzie i mnohé partie z Českého Krumlova. Macoun byl všestranný malíř, který svedl namalovat i portrét či zátiší a navíc byl společensky aktivním občanem s vášní Prokopanou. Hlinsko ho tedy připomíná jako regionálně významného tvůrce, který z pohledu dějin umění daleko přesáhl význam místa a patří mu čestné místo v Panteonu po boku Slavíčka, Průchy, Kavána, Nejedlého či Rabase. Výstava je otevřena od úterý do neděle od 9 do 12 a od 13 do 16 hodin. Navštívit ji můžete až do neděle 17. listopadu. K výstavě připravuje muzeum i komentovanou prohlídku s kurátorem výstavy, a to ve čtvrtek 17. října ve 14 hodin. U příležitosti výstavy byl vydán také obsáhlý katalog. Vystavené obrazy jsou z většiny zapůjčené ze soukromých sbírek. Část expozice tvoří díla ze sbírky MMG Hlinsko a několika plátny je zastoupena také sbírka pojišťovny Kooperativy. Všem zapůjčitelům Městské muzeum a galerie Hlinsko velice děkuje a děkuje také mnohým majitelům Macounových obrazů, na které se již v expozici nedostalo. Od 28. září do 10. listopadu potrvá výstava fotografií členů fotoklubu Městského klubu Hlinečan, kterou můžete navštívit na Betlémě v domku číslo popisném 178. Již tradičně připravil Hlinecký fotoklub ve spolupráci s Muzeem v přírodě Vysočina výstavu fotografií, na které představili jeho členové své snímky nejen z přírody. Nejzajímavější okamžiky, přírodní scenérie, zátiší i detaily si můžete prohlédnout v klidném prostředí útulné chaloupky a zamyslet se nad tím, zda i vy dokážete vidět svět očima fotografů z Hlinska i okolí. Fotografie vystavují Pavel Bulena, Jaroslav Kopřiva, Gabriela Kinclová, Ivo Lána, Přemysl Černý, Miloš Picek, Petra Plisková, Lea Pražáková a Jaroslav Prodělal. Hlavní činností fotoklubu je účast v mapových okruzích, kde si své fotografie navzájem hodnotí fotokluby z celé republiky a výměna zkušeností mezi členy. V posledních letech pořádá fotoklub také výstavy v Hlinsku. V sezóně se schůzky konají jednou za 2 týdny v multifunkčním centru Hlinsko. Výstava v Pickově domě je otevřena denně mimo pondělí od 8.30 do 12 hodin a od 12.30 do 16 hodin až do 10. listopadu. Bližší informace o výstavě i fotoklubu vám poskytnou Jaroslav Prodělal nebo Petra Plisková.
šestému ročníku Strašení na Betlémě, které pořádalo Centrum Jana 23. v Hlinsku, sice nepřálo počasí, ani to však neodradilo děti a dospělé, kteří si nenechali tuto jedinečnou akci určenou především odláživcům ujít. Někteří navštívili večerní strašidelný Betlém poprvé, našli se však i tací, kteří absolvovali v roli diváků či strašidel všechny ročníky. Do prostor tajemného večerního Betléma a na obě strany řeky Chrudimky se letos odváželo 300 dětí a pokud budeme počítat i jejich doprovod, prošlo strašidelnou trasu nejméně 500 účastníků, podobně jako v loňském roce. Brána do světa dobrodružství se pro všechny otevřela v 18.30, pouštělo se po skupinkách, z nichž poslední vycházela o 9:30. Na odvážlivce čekalo celkem 14 stanovišť, na kterých potkali mnicha, vřízkot, mumii z Egypta nebo známého mluvícího Teodora. Čekali na ně i dýňoví človíčci, pavouk, dva veselí klauni, opičák, zombí, krvavá Mary, zlí klauni, alchymisté, čaroděj se svou čarodějnicí a na konci museli účastníci projít peklem. Na startu každý platící účastník dostal vracenku, kterou předal právě v pekle a poté mohl získat odměnu za odvahu na strašidelné cestě. V letošním roce opět organizátoři z Centra Jana 23. rádi využili nabídky dobrovolných hasičů z Hlinska pod vedením pana Preislera, který jim velmi pomohl s organizací této akce i se zajištěním sladkých odměn pro děti. Za to jim patří velké díky. Na začátku před startem bylo připraveno občerstvení a čekající účastníci si tak mohli na cestu strašidelným Betlémem posilnit palačinkami, několika druhy buchet, které napekly dobré ženy, ale také i párky v rohlíku. Zahřát se každý mohl kávou či vonavým čajem. Akce se konala rovněž za podpory města Hlinska a za velké podpory desítek dobrovolníků, kteří byli do příprav celé velké akce zapojeni. Zázemí všem zúčastněným poskytlo Turistické informační centrum Hlinsko. Pro strašidla byla opět jako v loňském roce možnost namalování obličeje paní Havlovou, za což jí patří také velké díky. V sobotu 5. října měli návštěvníci muzea v přírodě na Veselém kopci příležitost ochutnat tradiční bramborová jídla a dozvědět se vše o pěstování, použití i uskladnění brambor. Od 10 do 15 hodin to probíhala Bramborová sobota s programem zaměřeným na tradice pěstování brambor na Českomoravské vrchovině. Pracovníci Muzea v přírodě Vysočina ho připravují ve spolupráci s Výzkumným ústavem bramborářským v Havlíčkově Brodě, akciovou společností Sativa Praha, pracovištěm Keřkov a zemědělskou akciovou společností Vysočina Dřevíkov. Díky nim se mohou všichni, kdo zavítají na Veselý kopec, dozvědět spoustu zajímavostí i novinek o pěstování, šlechtění, uskladnění i použití brambor. I letos si mohli prohlédnout staré odrůdy, křížence nebo divoké odrůdy brambor. Ani letos nechyběla ochutnávka bramborových jídel připravených podle tradičních lidových receptů. Ty získávají organizátoři akce přímo od vesnických hospodyněk. Velkým lákadlem pro návštěvníky Bramborové soboty byla možnost koupit nebo objednat si brambory přímo na místě. Zvídavé a zručné děti i jejich rodiče si v malé dílničce mohli zhotovovat hračky z brambor tak, jak to dělali děti v minulém století. Honíček z bramborové nati plápolal na přilehlém políčku a v něm pečené brambory chutnaly v chladném podzimním počasí úplně nejlépe. Ve statku z mokré lhoty zahráli heligonkáři a mužský sbor Bratříčci. V prodejně s upomínkovými předměty čekala návštěvníky brožurka s recepty na tradiční bramborové dobroty a speciální jídla vařila i hospoda na Vejměnku v areálu muzea. Roubenky na Veselém kopci můžete navštívit až do konce října, vždy od úterý do neděle. V sobotu 12. a v neděli 13. října a dále pak 20., 27. a 28. října v programu Od stonku k vláknu vám bude tkadlec Josef Fidler, držitel titulu nositel tradice lidového řemesla, vyprávět a také předvádět, jak se z tvrdého stonku lnu získá jemné vlákno. Závěrečný program Výstava Vánoce na Veselém kopci bude v Muzeu v přírodě na Veselém kopci u Hlinska zahájena v sobotu 30. listopadu a potrvá do neděle 8. prosince. V pátek 13. a v sobotu 14. září se na Ratajích konal malý cyklistický etapový závod pod názvem Ridley Gravel Tour, jehož pořadatelem byl CKMTB Maraton Hlinsko. Třídílné klání odstartovala v pátek odpoledne časovka do vrchu se startem na Ratajích a cílem u Jeníkovského vykrývače. 6200 metrů nejlépe zvládli Jiří Fikej z Befi Sport před domácími borci Petrem Pickou z Focolec Cycling a Vojtou Peškem z CKMTB Marathon.
Sobotní program nabízel dva závody, dopolední etapu na 30 km a odpolední kritérium na 40 minut a jedno kolo. Dopolední etapa byla vedená po cestách v okolí Ratají a závodníci zdolávali 3 10-kilometrové okruhy. S nástrahami dopoledního závodu si nejlépe poradil favorit závodu a lídr průběžného pořadí Jiří Fikejs opět před domácími Petrem Pickou a týmovým kolegou Lubošem Němcem. Posledním dílem Gravel Tour bylo v sobotu odpolední kritérium, kdy závodníci bojovali na průjezdech o body do hodnocení poslední disciplíny a zároveň o body do celkového pořadí. Ve třetí etapě opět zvítězil Jiří Fikejs, tentokrát před Lubošem Němcem a Pavlem Svobodou. Celkovým vítězem Ridley Gravel Tour 2019 se stal favorizovaný Jiří Fikejs Befisport před Lubošem Němcem a Petrem Pickou z týmu Voclex Cycling. Ridley Gravel Tour je nová soutěž pořádaná pořadateli z CK MTB Marathon Hlinsko, která nahradila tradiční hlineckou třicítku MTB. Pořadatelé věří, že se zrodila nová tradice, která bude alespoň podobně úspěšná jako zmiňovaná hlinecká třicítka MTB. V sobotu 28. září o 14 hodin měly všechny děti bez rozdílu dovednosti bruslení jedinečnou možnost vyzkoušet si zdarma, jaké to je být hokejistou. HC Hlinsko ve spolupráci s českým hokejem pořádali na zimním stadionu v Hlinsku akci v rámci Týdne hokeje. V rámci celorepublikové akce a mediální kampaně Týden hokeje v těsné spolupráci s Českým svazem ledního hokeje Praha přilákala tato akce na ledovou plochu v Hlinsku 21 dětí ve věku od 4-8 let, z toho bylo 17 nově registrovaných zájemců o lední hokej. Děti přijel podpořit i maskot českého hokeje Lvíček Ťuk, který byl zárukou legrace a dobré nálady a je zřejmé, že akce měla úspěch. Na Hlinecku je hokej tradičním sportem, v lednu naše město oslaví 100 let hokeje a slušná základna dává dobrý předpoklad pro práci s mládeží v dalších letech. Dříve než se děti poprvé postavili v bruslích na led, po registraci získali svůj první nádherný dres české reprezentace, na který si spolu s rodiči napsali svoje jméno. Získali také další drobné dárky v podobě populárních gumových náramků a připínacích placek. Již zaregistrovaným se věnovali trenéři HC Hlinsko, a než se všichni zaregistrovali, mohli si tenisákem zastřílet na brankáře či házet míčem do basketbalového koše. Dětem i rodičům se věnoval hlavní trenér mládeže Dušan Schweinfurter spolu s kolegy trenéry. Zatímco si děti hrály a připravovali se na první kroužky na ledě, rodičům v klubovně podal předseda klubu Radek Hlada všechny důležité informace k práci klubu, kdy a jak se trénuje, jak získat výstroj, které půjčuje klub zdarma, jaké výhody poskytuje klub a také, jak začátečníky po jejich registraci může v tomto programu finančně podpořit Český svaz ledního hokeje. V diskuzi měli prostor i dotazy rodičů. Na ledě byly děti rozděleny do 3 skupin, kdy se každé věnovali 3 trenéři. I přes fakt, že děti byly na různých úrovních v umění bruslení, každý si našel to své a postaráno bylo i o ty, které stály na bruslích úplně poprvé a jejich kručky byly ještě nejisté. K tomu sloužily hrazdičky, hlavní ale bylo, že si děti vyhrály a byla zábava. Na ledě měli trenéři připravené hry s míči, jezdili po ledě, vozili děti na laně. Každý viděl, že ne vše jde hned a tak bude výuka i nábor pokračovat vždy ve středu od 16.30 do 17.30 a v sobotu od 8.15 do 9.15 hodin až do konce března. Na dětech i trenérech bylo vidět, že je to na ledě baví a užívají si ho. Nakonec akce předvedli rodičům a dětem své umění ti nejmenší hokejisté HC Hlinsko z prvních tříd v ukázce bezkontaktního minihokeje a spolu s trenéry ukázku jízdy vpřed, vzad, brzdění i zatáčení a překládání na kruzích kluziště. S akcí se všichni rozloučili při společném focení, ze kterého každý účastník obdržel fotku na svůj mail. To je pro tento týden ze zpravodajství vše, na viděno u příštího vysílání.